večer, tak pojďte takhle za námi úplně dopředu, já jsem Petr Martinák. A jak se jmenujete? Miriam. Miriamka, no. Dobrý večer. Miriam, než vám předáme drink, vy máte nádhernou růži, já mám totiž pocit, že vás od někud znám, Miriam. Nebyla jste někdy v Doremi? Byla. Že jste byla v Doremi, já mám takový, jak jste dopadla? Velmi dobře. Dobře, tak zopakujeme si to, Miriam. Představte si, že zase jste v Doremi, svítí světla, stálky režisér volá start a přichází ten Pavel Trávníček. No to je neuvěřitelné. Miriam, za námi nepřečtíte. Zkusím pomalej a dlouze. Odkud za námi přijíždíte? Z Tábora, no to je neuvěřitelné. Tam to znám, tam mají dobrý palce. Miriam, co nám dneska zaspíváte? Něco o Martinovi, jako třeba skákal bez Březovec a podobně. Dobře, tak než předáme růži, s váma to je trošku pomalejší, dáme si skákal bez Březovec. Diváci budou tleskat do rytmu, připravíme dlaně, já udělám rytmus, pojďme na to. Skákal bez, přes obec. Šel za tím myslivec. Péro na klobouku. Ano, péro na klobouku mám co nejvíc, Miriam. Hezky. Dobře, utíkejte za svým Martinem. Předáte to růžičku, ano, předejte růžičku, přátelé, všimněte si, jak se seznámí nenápadně divačka s barmanem, jo? Pusinko ještě. Děti, polivte se. Ať je září, nebo konec ledna, agentura Rascals je jenom jedna. Ty vole, no pěkně jsi to teď. To víš, no tak to je pár švestiček naší zahrádky. Jsem si dovolil. Diktát byl těžký, já měl dvojku. Tak my si teď pustíme další účinkující dnešního večera, které nám udělají ten vzorek zahraniční pop music. Pozvali jsme za vámi jednu z velmi úspěšných travesty skupin, které se specializují převážně na zahraniční zpěvačky. Samozřejmě ty české idoly tam musí taky zaznít. A proto, abyste si sami mohli zodpovědět na otázku Jana Nerudy, kam s ním, tak to opravdu musíte jít co nejblíže k pódiu, abyste to všechno viděli face to face, zblízka. Ano, všimněte si, jak... Ano, vy už takhle.